Ahoj, já jsem Adam a dnes vám ukážu, jak vypadá můj stabilizační trénink spojený s posilováním nohou. Cvikem pro celkové zpevnění těla a stabilizaci je plank. Nejznámější forma je spor na loktech, kdy pouze držíme v této pozici a to po dobu zhruba 45 vteřin. Tento cvik má spoustu dalších modifikací či variant. A jedna z nich je například pavouk. Tento často nemoc oblíbený cvik spočívá v tom, že nejprve rozšiřujeme ruce od sebe, pak nohy a pak se vracíme zase zpátky do původní pozice. Další varianta je například přecházet ze sporu na rukou do sporu na loktech. Vypadá takto. Další varianty jsou například výdrž ve sporu na rukou a pouze při zvedávání končetin. A to tak, aby se nestalo tohle. Důležité je udržet rovná záda, přičemž musíme zapojit i svalstvo břiší. K dalšímu cviku budeme potřebovat bosu. Budeme cvičit dřepy. Nejsou to ale obyčejné dřepy. Nejprve se na bosu musíme dostat. Na bosu se dostaneme následujícím náskokem. Na bosu je důležité udržet balanc a zároveň kvalitně provádět příslušné cviky. U dřepů je zejména důležité pohlídat, aby se vám nerozehýraly špičky a abyste se nekinklali ze strany na stranu. Pokud ovšem bosu nemáte, rozhodně nezoufejte. Dřepy můžete zařadit do svého tréninkového plánu, například s použitím kettlebell. Můžete samozřejmě použít také posilovací vaky či akvavaky, nebo další závaží, která najdete u sebe doma. U dalšího cviku budeme cvičit jak zpevnění těla, tak také trochu posílení rukou. V prvním kole budou cvičit ruce. Vždycky zvedáme jednu z rukou. Poprvé k hlavě, po druhé k protějšímu rameni a po třetí na záda. Jednou z variant je mezi každým zvednutím udělat klik, druhou z variant je udělat klik až po skončení série. Při druhé variantě tohoto cviku budou cvičit více nohy. Bude to vypadat tak, že vždy budeme zvedat jednu nohu, a to buď rovně nad sebe, do boku, anebo do strany. Bude to připomínat pozici basic chura. Mezi to jsou vložené dva přítahy, vždy pod tělo, a to buď rovně nebo křížem. V dalšímu cviku budeme opět potřebovat bosu. Tentokrát si ho položíme normálně a budeme cvičit výpady. U výpadu je důležité došlapovat právě do středu a udržet celkovou stabilitu těla. Po došlapu má tělo často tendence začít se hýbat ze strany na stranu a tomu my právě potřebujeme zamezit. Dále je důležité mít narovnaná záda a nenechat se vychýlit a rozhodit po došlapu na bosu. Opět zde mám i variantu pro ty, co bosu nemají. Samozřejmě výpady se dají dělat normálním způsobem, došlapem normálně na zem, nebo se dá použít závaží, jak jste viděli u dřepů. Po případě můžeme zapojit takzvané přeskoky z výpadu do výpadu, což je trochu náročnější forma, kdy z provedeného výpadu se musíme odrazit a přeskočit rovnou do další. Další cviky, které jsem zařadil do tohoto videa, jsou jak posilovacího, tak stabilizačního rázu. Vše vychází z pozice kočka. Kolena máme zhruba na šířku ramen a ruce máme vepředu a držíme rovná záda. První cvik spočívá v pouhém nadzvedávání ruku, přičemž samozřejmě musíme udržet rovná záda. Pro pokročilejší si můžeme zapřít nohy o špičky a nadzvednout kolena. Samotný cvik je docela náročný udržet takto zvedlá kolena po určitý časový limit. Po případě pro opravdu odvážné můžeme do toho zapojit zvedání rukou. Další cvik se jeví jako velmi jednoduchý a spočívá v tom, že budete stát 2 minuty na jedné noze. Háček je ale v tom, že nesmíte mít otevřené oči. Můžete do toho zapojit například badmintonovou raketu a předstírat stínové pohyby. Já provádím tento cvik po dobu 2 minut. Na závěr mám pro vás takovou lahutku. Bohužel je určená pouze pro ty, kteří mají doma bosu.
A spočívá v tom, že si stoupnete na bosu na jednu nohu. Stát na bosu na jedné noze není vůbec jednoduché. No a ještě do toho zavřít oči? Jak dlouho to vydržíte? No mně to moc tedy nešlo. Budete lepší? Napište mi to do komentářů pod videem.